ale budeme čekat, aby nám ho přišla nějaká spoždě, která přikazila nám, že to musí být provádět. Máme za sebou celý školní rok, 10 měsíců i chlubné práce pro někoho v Římě, obdivování nepožadného, ale všem si myslím, že nás všechno udělalo. A obtíženého dvouměsíčního vyzadělání a lenošení nás přijde opravdu jenom jeden až prvně a dva krásné okamžiky. Tím jedním bude zítra předávání vysvědčení, každý si odnese to, co si zaslouží, každý má svoji výplatu. No a dneska nás čeká takové trošičku smutné naučení s našimi páťáky, kteří nám dělali společnost někomu 5 let, někomu 4, někomu 3. V každém případě jsme byli všichni dobrá parta, prima kamarádi a páťáci si s paní učitelkou pro vás připravili malý program na rozloučení. Takže jim teď předávám slovo, užít palce, si všechno povedli. Takže jestli dovolíte, tak pár slov o každém z nich. Klárka. Klárka je věčně usměvavé sluníčko ve třídě. I když sedí v zadní lavici, nebo možná právě proto, má dokonalý přehled o tom, co se děje před tabulí i co se děje pod lavicemi. Když hluková hladina ve třídě začne nebezpečně stoupat, Klárka zavelí ticho,
a je hned klid, jak před bouří. Nebo před písemkou. Ve skóre u ní vede matematika, ráda si hraje s těžkými úkoly, nad kterými většinou vítězí, ale nezaskočí ani diktát či anglická slovíčka. Nebezpečná je i při vybíjené. Její rány z dálky jsou nechytatelné. Nezná ukáže, že také flétna je její kamarádka. Dobrý den, já jsem Klára Pastušková a přišla jsem vám zahrát na flétnu. Chlapce, Šimona, Tomáše a Viktora, kteří si pro vás připravili scénku. Nevím, na jaké téma, na téma školy, asi, že? Téma školy. Něco podobného. Tak, Šimon. Šimone, tvá věčně vytrající pusa, nadávající na vše a všechny okolo, nám to je opravdu chybět. Při hodinách si většinou dával pozor, ale svůj zájem o předmět si projevoval otázkami typu nemá být to číslo naopak? A co se stane, když to vypočítám obráceně? Můžu se prokopat na druhou stranu zeměkoule? Což s přibývajícími měsíci školního roku a napnutými nervy kantorek občas působilo značně rušivě. Obdiv spolužáků si vzbuzoval zejména v hodinách vlastivědy a přírodovědy, kdy si bez zaváhání odpovídá na všechny zapeklité otázky, které jsme si pro tebe připravili. Kamarády si rád popíchal legrátskou, na kterou budeme všichni rádi vzpomínat. Počítač a Tomáš, to jsou velcí kamarádi. Co a kde zapnout, vypnout, připojit, odpojit, Tomášova nepřeberná studna spolehlivých informací nás vždy dokonale ubezpečila, že postup je správný. Ale přičíst po něm jakýkoliv zápis ve šitě, opravit diktát, zkontrolovat domácí úkol, nemožné. Písmena splývala dohromady, často i slova a celé věty. Takže ti opravdu, Tomáši, nezbude nic jiného, postava, modrý vezelský pohled, to je Viktor. Občas myšlenkami Bůh ví kde a nikdy se naopak blízko něčím, co bychom vůbec do něj neřekli. Ve třídě občas rošťák,
který komentuje vše kolem, ale držák, který neskazí žádnou letraci a je na něj 100% spolehlivý. Jedna malá zajímavost. Pokud byste chtěli s někým soutěžit v rychlosti čtení, dejte na mě, nemáte šanci. Já jsem Šimon. Viktor. Tomáš. A my vám zahráme scénku. Dobrý den, kluci. No co je? Co nemluvíš na mě? Nechtěl bych se s vámi natočit rozhovor. A už to můžu z toho zůstanu? 50. Euro? Ne, korun. To je málo, co víc? 100 korun. Bylo to ne. Dobře, začneme živě za 3, 2, 1, teď. Dobrý den, milí diváci. Vítáme vás u rozhovoru vždy s jedním šprtem a jedním hlupákem. A můžeme jít od toho. Takže můžete nám něco říct o sobě? Jmenuji se Tomáš Procházka, je mi 12 let, chodím do 5. třídy a jsem šprt. Můžeš říct něco o sobě? Nemůžete říct o červenkách nevědět. A je mi 22 a chodím do 5. po 5. A můžete nám něco říct o škole? Škola je krásná, škola je boží. Špará a neboží. Nepleče do řeči, to tě doma neučili? Jo, to jsem spálala. A můžete nám něco říct o paní učitelce? Krásně se obléká. Krásně píše. Je prostě super. Tebe se radši nebudu ptát. Kdy ví, až vyrostete? Programátor nebo brákovi. Jo. A ty? YouTuber, to měl vědět, tak to mám napsané. Dobře. Jaké jsou vaše oblíbené koníčky? Učení, 4 hodiny do denně. A co? Ležení. A teď vás si tohle náhle teď konec rozhovoru. Děkujeme. Teď bych pozvala tady ke mně další hudebníci. A on je pan Oskurko. Pane Oskurko. To je naše umělkyně. Maluje, zpívá, hraje na housle, přednáší. Své herecké nadání využívá někdy i při omluvách hodinách, kdy něco chybí, nebo něco zapomněla, nebo se jí úplně vykouřil z hlavy, že se nějaký testík má psát. Také její sešity září barvami, poletují motýlci, rostou kytičky. Jen někdy ty znalosti se jaksi v ní ztrácejí. Projevovala se jako velká kamarádka a ochranitelka Marky. A když nebyla ve své třídě, tak jsem s jistotou věděla, že ji najdu sedět u malých stolečků v první třídě a vyprávět prvňákům zážitky a příběhy, o kterých měli oči na vrch hlavy. Tak, já bych teda pozvala další dva sportovce, které máme ve třídě, a to Ondru a Tadeáše. Ondra, vždy dokonalý tichý, nenápadný pozorovatel z poslední lavice. Kdykoliv děti nevěděli odpověď na otázku, otáčeli jste na Ondru a ten jim správnou odpověď ledovým klidem a nadhledem potáčel. Nikdy do ničeho nezasahoval, nehádal se, nekomentoval, pouze se pod dvou si usmíval a musel si stát. Tadeáš. To je bojový, neúnavný a ctí žádosti. Vždy připravený nevzdat nic a bojovat až do konce. Jednou jeho zapálení v hodině tělocviku odnesla brada. Stačilo pár stehů a jelo se dál. Sportovec s tělem i duší, kamarádský, vždy hraje fair play. Jen a ti tvé zapálení pro věc vyduší co nejdále.
Dobrý den. Martina. Dobrý den, já jsem tady. A my vám dneska ukážeme a řekneme něco o stolním tenisu. Při stolním tenisu se používá pálka, míček a stůl do sítky. Tento sport můžou hrát 2 až 4 hráči na jednom stolu. Hraje se na 3 sety. Další dva sportovci, kteří hrají nejoblíbenější hru na světě, a to je fotbal. Aneška a Matěj. Matěj, to je hromádka neštěstí ve třídě. 45 minut učení bylo pro něj často utrpením, ale zvuk zvonku měl pro něj čarovnou moc. Z nešťastného Matěje byl mávnutím kouzelného proutku Matěj smějící se na celou třídu, než opět zazvonilo na hodinu. Přeju ti, Matěji, více vytrvalosti a ať ti v dalších letech zvoní co nejčastěji. Anička, to je naše velká sportovkyně. Před ní se třesou strachy všechny fotbalistky i všichni fotbalisti. Má dokonalý přehled o celém dění na hřišti, neskazí žádnou útočnou akci a když je potřeba, zatne zuby a podá nadstandardní výkon. Jen po ní pro Boha nechtějte, aby se oblékla do něčeho holčičího. Nejlépe se cítí v dresu, štoupnách a pořádně nabroušených kopačkách. Oh, yeah, I'm going to get this guy.
Která si pro vás připravila taneční vystoupení ve stepu, proto máme tady na tuto pomůcku. Betty, když se ve všední den brzy ráno ode dveří ozve, paní učitelko, já vám musím něco povědět, tak všichni ve třídě víme, že Betty dorazila do školy. Svým nenapodobitelným tónem hlasu a tempem řeči dokáže ve vteřině všechny umlčet a někdy i rozesmát. A paní učitelky s blížícím se koncem školního roku naopak občas dovést myšlence, že by nebylo od věci alespoň na chvíli změnit povolání. Ale potom se přihrne jako velká voda ke stolu, začne pomáhat, organizovat a vy jste vlastně moc rádi, že takovou Betty nám to nepřijde.
Tak, děkujeme za krásné vystoupení taneční. Ještě mezi nás, do naší party patří Julinka Ulrichová. Bohužel Julinka měla dneska úraz, když jsme běhali dopoledne. Takže Julinko, pojď mezi nás, dej si, kde je. Tak, co říct o Julči? Julie, mi překvapuje tím, že stále něco zapomíná, ale když ti olympijském běhu dokázala přes očná kolena závod s úsměvem dokončit. A za to tě máme rádi. Tak, já bych pozvala všechny páťáky zpátky tady ke mně. Pozvala bych i Liborka Kudelu, pod Liborku mezi nás, i když si s náma se neučil, ale patří určitě mezi nás. Tak a přichází ten nejdůležitější okamžik pro vás. Chceme se s váma rozloučit, chceme, abyste se měli na těch dalších školách, na které budete nastupovat, stejně dobře, jako jste se měli tady. A doufáme, že na nás budete vzpomínat jenom v dobrém, i když jsme někdy na vás byli přísní nebo přísné a chtěli jsme po vás nejlepší výkony. Tak já jsem taky dovolila ještě na závěr moc poděkovat dětem, že připravili tak krásná vystoupení, paní učitelce za moc pěkné hodnocení dětí a vám všem, hlavně vám rodičům teda, bych chtěla poděkovat za to, že umožňujete dětem se realizovat a růst, že dopřáváte možnost, aby realizovali ve svém životě to, co je baví. Takže hodně štěstí vám všem, ať budete kdekoliv a vzpomínejte na mokré lásce občas. Tak. Thank you.
Že je naučila psát a číst a počítat. A to je asi všechno. A ať se jí daří s druhýma dětma, aby je tak dovedla tak daleko jako ty naše. Děkujeme. Děkuji moc.